Roblox Blade Ball, ale mám ten nejlepší meč ve hře. OK lidi, když se kouknu do mečů, tak můžete vidět, že mám ten nejlepší meč ve hře. Tenhle za 400 Robuxů. A teďka schválně, pokud si myslíte, že umřu hnedka na první odpal, tak nedávejte like, napište komentář. A pokud si myslíte, že přežiju aspoň trošku dlouho, tak dejte like i odběr. Oni si tady teď dávají 1v1, to je zajímavý, no. Sur vyhrává. Lidi dáme klasik. Už to na mě letí. Ty, co napsali komentář, tak neměli pravdu. Ukáž, docela si to tady jedou. Teď to letí na mě. OK, schválně, až to poletí na mě. Já jsem umře! Dejte nějaký ty lajky.